Vítejte na Praze 8. Tohle je Palmovka, pomyslné centrum naší městské části a současně také její největší ostuda. Od chvíle, co jsem se přestěhoval do Libně, se pro mě Palmovka stala tématem číslo 1. Proč se nedostavila nová radnice a proč se tady za poslední roky vůbec nic nezměnilo? A co je ale nejdůležitější otázka, jak Palmovku proměnit a udělat z ní opravdové srdce Prahy 8? A na tu otázku odpověď já znám. Jmenuji se Martin Štěrba a jsem kandidátem Pirátů na starostu městské části Praha 8. S Piráty dohlédneme na to, aby se Palmovka stala příjemným místem s dostupnými službami, kde budete rádi trávit svůj volný čas. Aby v jejím okolí vznikly zdravotnické i školní zařízení a také nájemní byty. Chci 8 pro 21. století. Nechci návrat 90. a diskolendu. Máme odvahu řídit Prahu 8 správně.